Pane předsedo, jde o to, jde mi o to. Vy vystupujete ve sněmovně, máte dlouhé projevy, často tam uh, útočíte na ministry. To máte zjištěno nějakým průzkumu, že toto na ne, vaše ne, voliče ne. zabírá, že toto ne. bude vaše taktika po ne. další dva roky. Ale jak já prosím, já tam dávám konkrétní návrhy. Řík, často říkáte, jste neschopný o ministrech, Nevíte, o čem to, mluvíte. To, to jste schopný. velmi přesně osobní. Tak, přesně tak. Protože tak na vaše věstě. Ale vždyť já dávám konkrétní návrhy. 18. prosince 2022 jsem řekl Sikelovi, zastropujte cenu elektřiny u výrobců na 1500 korun megawatt. Potom, co to Sulík na Slovensku domluvil s výrobcí elektřiny na Slovensku. Neodělali to. To byl ten základ. Tam vznikla ta inflace. Tam vydělali jejich kamarádi stovky na elektřině. Ještě chvilku. Léky. Jasně jsem řekl, co má dělat. Ten válek on nepochopil, že když není penicilín, tak nemůže dávat a nabízet poloviční cenu výrobci, když mu něme dá 200 a my nabízíme 100, si vyměšlím. Pán tak válek to nedostal... tady seděl minulý týden, říká, že bude dost, že, ale... že do konce listopadu je tady válek, dostatečné množství penicilínu. Jono, Vy tomu jsem... nevěříte? Ne, nevěřím, prosím já jsem byl de facto to zdravotnictví, fakt jsem se tomu strašně moc věnoval. Národní boj proti rakovině, reforma psychiatrice péče, to všechno zničil, investice za 12 milionů. A jsem mu řekl, navštivte zentivu, jako já v rámci covidu, Přineste tam 50, seznam 50 léků, jak to udělal Macron ve Francii. Řekněte Zentiva, já chci, abyste vyráběli pro Českou republiku tyto léky. Řekněte si podmínky, budu s váma jedna, to bych udělal já. Já jsem mu to navrhnul, on tomu nerozumí, to nechápe, protože je to skutečně člověk úplně mimo, Pane úplně představ. mimo a ničí naše zdravotnictví. Za této vlády vzali zdravotnictví 14 miliard, vlastně řekli, že to není priorita. A také, navíšili, jsme, také valorizovali platbu za zdravotní pojištěnce. Pane, pane předrolu, ještě jednu větu. k vám jako k opozičnímu hnutí, mě zajímá, jestli uh, budete v tom pokračovat, protože někteří voliči a občané věci. to berou jako zdržování, že sněmovnu blokujete. Ne, ne, ne. Mě zajímá, jestli byste prostě, neudělal ze sněmovny tu největší žvanírnu, kde teď se opravdu hodně ano. mluví. Žvanírna, a absolvuje. Žvanírna byla, když Michálek mluvil o výřivce o, o, o kamuri a když o kamura mluvil o jeho manželce a válečku, to byla žvanírna. Já mluvím k věci. Když jsem tam nechodil, tak jste mě kritizovali. Teďka tam chodím a mluvím. Zase je to špatně. Já mluvím k věci. Ano, já blbě mluvím, ale teďka, když byla nedůvěra, tak jsem měl projev. Jo, který jsem teda četl a nějak komentoval, že jsem ne nechodil od chebu a nevím kam, jo, jasně, to nevadí, ale já mluvím věci, já jsem to všechno zažil, já jsem byl ministr financí, já jsem byl premiér, já to všechno znám, proto jim radím. Protože jsou to zoufalci, je to nejhorší vláda, která tady byla, která ničí naši zemi a v zahraničí, tak se můžeme podívat, jak pan premiér, který není žádný lídr, to do... sobotka byl absolutní bourák. Dostaneme se uh, k tomu, uh, a jestli to jste si všimli, já jsem vás smoutil, tady. Že tomu Netanyahu není smout, Já jsem vám že tam tady nevyčítala, se. že něco říkáte Ostudá, nebo neříkáte ve sněmovně, jenom mě zajímalo, proč to děláte a jestli v tom budete pokračovat. V uh, že balíčku jsme obstruovali. Nechtěli jsme, aby navyšovali lidem daně ohledně nedůvěry. Budete obstruovat dalšího, tak zněla ta moje otázka nevím, úplně na začátku. Tady, tady šéfka je Šilerová. Co se týká nedůvěry, tam jsem mluvil k věci a nemluvil jsem dlouho, mluvil jsem hodinu něco nebo hodinu dvacet a bylo to všechno velice konkrétní. Pane předsedo, nepřipravujete se tím o, nebo neumenšujete se tím koaliční potenciál? Pokud budete, pokud vyhrajete no, no. volby, pokud uspějete, budete muset s někým vládnout. No určitě, určitě. A s kým no. chcete vládnout? No tak my samozřejmě budeme rádi, když budeme mít co nejvíc procent. a vlastně to chápu, ale ta pak historická e... chyba, která se stala, nejenom v České republice, ale i v Evropě, je, že nemáme většinový systém. Že to není nějak ve Francii, že to není nějak ve To je nepravděpodobné, dátek. že se změní do dalších voleb. Kým my, chcete vládnout? My pane budeme. No tak teďka pan Hejtman Kuba, velice schopný člen ODS, Hejtman, řekl, že koalice se dělají po, po, po volbách. To se samozřejmě dělá, ale my no. samozřejmě víme, že to tak. Není, že se strany domlouvají a voliči také mají právo vědět, že když dají hlas hnutí ano, jestli bude vládnout ODS z SPD, hmm. chtějí to vědět. Určitě, když nám dají hlas, tak musí vědět, že my uděláme všechno pro to, aby měli lepší život, aby jsme se vrátili tam, kde jsme dali naši zemi. S kým chcete vládnout, pane předsedo? Jste velice sveřetý, ale chceme, prosím, vládnout s kým se stranou a s lidma, kteří chtějí prosperitu pro naše lidi, pro naši zemi, který a to jsou, vidíte, kde tady toto? jsou uh, prosím? A to vidíte u koho tady tu podmínku splněnou? U koho? u, u které strany, u kterého hnutí? Ale já nevím, které strany ještě máme. Já myslím, že ODS už nemáme, už je jenom spolu, takže nejslabší premiér je, je i vlastně on vlastně tu ODS likviduje, protože... Že z ODS ne, co SPD, pan Tomil Okamora, ne, ne, já říkám, tom že snímu... ODS, už neexistuje. Ale ODS samozřejmě existuje, neexistuje. je to světo strana. A... Jako i ničí a vlastně do... on buduje značku spolu, protože paní Pekarová a pan Jurečka by se nedostali už do sněmovny, kdyby do... nebylo ODS, a předseda SPD se nabízí hmm. jako koaliční partner. Říká, že by s váma chtěl vládu. Říká dejme, dejme stranou jo, Ega. Jasný, Je pro vás to možný koaliční jasný, partner. Ale já já vám tomu nic neřeknu. Já říkám, aby nám lidi dali hlasy, co nejvíc vědí, jak jsme se chovali ve vládě. My jsme to všechno sepsali. Já jsem všechno sepsal, co jsem udělal od vstupu do politiky. Pán premiér těch 70 věcí prodává naše věci, ten obchvat přerová. A císařské lázně, všichni tam chodí, ale ta národa. Na ten soupis při hlasování ať dokončí něco vláděv. sami, uherské hradiště, nová scéna, národní galerie, ať nám něco ukážu, ať ten kupka nelže. To jsou všechno naše věci. Za dva roky nemůžete postavit dálnici. A Já jsem je... dělal ten mikromanagement a jsem to dotahoval do konce. Protože úředníci je jiný svět. A to byste než... dělal dál jako premiér? mikromanagement. Ano, samozřejmě, protože kdybych to nedělal v rámci COVIDu, tak jsme neměli ty oxigenátory z Nového Zélandu, ani bamlany vybab. ani to, že jsem šel na tu zentivu a ta zentiva začala vyrábět ten lék pro. Nás. Budete chtít být, ano. pane Pabiše, znovu premiérem? A... Já jsem byl premiér, který to řídil. Budete chtít být znovu premiérem? Máte stínového premiéra? Já budu Teď, byste kandidovat předsedání... na předsedu Hnutí v únoru. No a, a potom se uvidí určitě. Ale důležité je, že Hnutí ano, můžem, má další kandidáty na premiéra. Karel Havlíček nebo paní Šilerová. Určitě my máme lidi, my máme stínovou vládu, která pracuje. Každý čtvrtek funguje. Máme návod, víme, jak to řešit ale oni zkrátka vyhráli ty volby s antibabišem, takže oni neměli žádný, oni měli program, oni zradili i své voliče. A proč se nezeptáte pana premiéra, když má ty, ty krásné rozhovory s vámi, ať vám ukáže vyhodnocení toho programu prohlášení. Pane, pane předsedo, já nevím, jestli ty rozhovory jsou krásné, proto...